Ano, dobré. To říkáš? Zde pro krásu se mrzl sítr. To je skoro jak kdyby jsem dával kůžku. Hej, to je strašné. Počkej. To bylo až moc. Dobře, jeden rukav. No, Jako ne, že bych se... Moje chlupy. Až chtěl si být modelem, ne? Tam křičíš dole. No bože, a teda tady do toho dole nemám tu sahat, jako. Počkej, osledni si to teda. Počkej, nůžky tady by měly být, si. A hotovo. Hezkéno. A máš to pejde. Očky to nedělej, bo ty se tu štípy. Hej, ty vole. Tak se to Taky krásné kozy, co bych za ně dala. Ne. Určitě. Ježišmarja. Moje nohy. Tolik práce mě to vymyslela. To myslíš vůbec. Dobře. Mám taky pocit, že nám to trvá sem dávat stejně dlouho, jak to tam dává. Jako vůbec jako nezapařený, vůbec. To byla sranda. Hrubé, to si musí dávat ještě rohlíky.